tohohle videa. A dneska si jdeme zase zaležovat. Tak jdem na to. Takže minule si myslím, že jsme skončili někde tady u té trojky. Tady to máme na zlatu a teďko jdeme teda na trojku. To jsme minule nezvládli, tak ji zvládneme teďko. Teda aspoň doufám. Furt devátý samozřejmě. Haha, vypadavky! A pojď. Jo, projedeme to. Dělej. Já nemám dlouhou trpělivost. No. Pojď, já jsem rychlejší. Jsem rychlejší než ty, nejsem rychlejší než ty. No tak, teď jsem to celý ještě všechno udělal blbě. Haha. No tak. Ale jestli jste si nevšimli, tak já jsem ten červený, jo. Tak, tady. A teďko ty kopce vlnkovatý jako vlna v žitě. Tak. Pojď, jdi tam. No. Se flákáš, jako kdyby si neuměl vůbec nic, jsi takový patolizál nezvěstnej, který je 6. a já nechci být 6. 6 z 9, to je strašný. Je 7 z 9, tak tohle už se mi přestává líbit. Tak tohle bych nepřežil. No pojď. No jo. A tady je všechny předjedeme. Tady je to naše parkoviště. Hej. Pojď. Au. No tak teďko jsem to udělal blbě. Já chci padat. Mě nebaví padat. Pojď, 4. Aspoň udělej to je to tam, jsme 3. Tak teď jsme to všem natřeli, vystřeli jsme mu zdrak. Sice nemáme hat-trick, ale to je jedno. Je to tam, máme bronz. A teď jdeme na nějaký bílej park. No tak tohle vypadá strašně, sice ta bronzová medaile, ale co se dá dělat? Jdeme dál. Friendly as a fuck, ne. No jdeme. Jo, to je tohle, já už vím, co je to. To je tohle, já... Pojď. Hej! Já vám všem ukážu. Zač to. Máš smůlu, kamarádíčku. Tohle není dráha po Ostravě. Tady se každý vyfláká. Tady můžu být i první, jestli se mi to povede. Hej, teď jsem tě ztratil z dohledu. Pojď. Ne, to se mi nepovedlo. No tak jsme 5. Není se čemu divit, neumíme to. Pojď, musíme je předjet! Spadněte! Pojď. Ha! No. Zase budeme 3. Nejhorší je být bramborák, jo, to prostě nechci. Ale dobrý by bylo, když jsme byli aspoň tohle. Bramboračku mít nechci, pojď. Jsme 2. Stříbro! Pojď si pro něj! já se začíná lepšit, pojď! Ne, jsme 1. Je to jedno, always. Pojď, ale větěsný, je to tam! Tak máme teda to zlato, sice to není hat-trick, ale pokusíme se o něj dneska. Tak. Off-piste? Co to znamená off-piste? Nic, nevím. Pojď. Tak tady tohle to teda hráme na 1. místě. Ten hat-trick dneska dokončíme. Sice jsme ho nedali na poprvé, ale možná tu 3 vyhrajeme, ale nevím. Pojď. No. Tak.
Pohoda. Hej! To je tady jako navšivený, fakt jako když vlna je v žitě, no. Tady vidíme, houby tady nejsou. Ne, my to objedeme a budeme první. Oh, jsme druhý. Třetí. Pojď. Dobrý, jsme první. Dej to tam, nebo se z toho zmásím. Pojď. To je to jak dlouhý. No, haha, smůla, kamarádíčku. Já to udělám tu tady. Budu rychlejší než on, to je jistý. Ale pojď. Au! Wow! Tak, tady. Hezky to všechno objedeme. A všechno to objedeme. Všechno to objedeme, protože jsme kamarudíta. Pojď. Pojď, lidi tam! Proč to musím přejít takhle pomalu? První! Je to tam a dneska dokončíme hat-trick. Hat-trick. Tak. Máme sice už ale tak se koukneme, jak dlouho natáčíme. 7 minut, to je v pohodě. Au! Jdeme na 6, protože Creative Mountain. To by mohlo být v pohodě. Zase tu jsou ty brány. No nic. Já je všichni tady zabijím. Slalom, jo. Že mě děláš srandu. Tak. Jo, pojď. Ne. Byli jsme chvilku třetí. A teď jsme bramboráci. Pojď, jdeme to. Pojď. Always. Když jsi byl označený, tak tě tyjo popraskám. Pojď. Nenápadně tě předjedu. Pojď. Chci být zlato. Zlato, pro nic jiného tady nejsem, jsem ovečkin. Bramborák. Pojď. Já chci mít trik. Ne. Spadněte. Tak to je hajzlu, no. Tak je tady doba bronzová zpátky. Jasně. Druhý. No tak to bylo těsný, ale. No nic, doba stříbrná, bohužel ne doba zlatá. Nejlepší pozice, jsme druhý always. No tak, jo no. Hot hat-trick nemáme. Mohli jsme ho mít, nemáme. No nic, no tak. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like, mějte se hezky a čau.